Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Medvěd a tohle jsou konečně ty tipy pro Pokémon GO, který měly být už v pondělí. Bohužel zjistil jsem, že video, který jsem natočil minulý týden, je docela sračka, protože jsem tu hru ještě pořádně neznal, jako byl jsem nějaký level 10, mám pocit. Ale zkrátka, když jsem se na to díval, zjistil jsem, že některé informace jsou tak trošku mimo, některé úplně mimo. Konec konců komunita samotná ještě neměla pořádně znalosti, co se téhle hry týká. Každopádně teďkon už by to mělo být výrazně lepší, aspoň doufám. Takže bez dalších řečí se na to vrhneme. První docela zásadní věc, kterou by měl každý vědět, je, co máte vlastně chytat. Na to je velice jednoduchá odpověď a myslím, že všichni už jste na to vlastně přišli. Chytejte prostě úplně všechno, protože za chycení každého Pokémona dostanete 100 expů a to leveluje vašeho trenéra. Čím vyšší je level trenéra, tím líp. Konkrétněji proč a tak dál si povíme později. Když už jsme u toho chytání, jak přesně se dají Pokémoni chytit? Jako je to jednoduchý, hodíte na ně Pokéball, že jo? Ale asi jste si všimli, že kolem Pokémona je takový zmenšující se kroužek, který má většinou i nějakou jako barvu, obvykle různý barvy teda. Začíná to na zelený, to znamená, že toho Pokémona je úplně nejjednodušší chytit, potom to přechází postupně do žlutý, což znamená, že tohle Pokémona už je těžší chytit, ale pořád to není nic hroznýho a pak to přechází přes oranžovou až do červený a pokud má Pokémon vloženě červený kroužek kolem sebe, tak by to měl být už docela kurva hardcore a bylo by asi vhodný použít Great Ball minimálně, možná třeba i Ultra Ball a možná i nějakou tu prostě Berit, já teďkon jsem zapomněl jen překlad, jo, Bobuli. Možná i nějakou tu Bobuli. No, tenhle ten kruh se zmenšuje. Má to zmenšování nějaký vliv na to, kdy máte Pokéball hodit nebo něco podobného? Má, ale nemá to co dělat s tím, jak složitý je Pokémona chytit. To je věc, kterou si lidi hodně často pletli dřív. Mysleli si vlastně, že je čím menší kruh, tím jak nějak dostanete větší bonus k tomu chycení, což není pravda. Dostanete tím víc expu, ale tak to je jedno. Zkrátka a dobře. Pokud se trefíte do středu tohle z toho kruhu, nebo pokud se trefíte do toho kruhu, když je ten kruh úplně velký, tak dostanete bonus k expům, který se jmenuje Nice. Což znamená, že jste hodili prostě hezky ten pokéball, ale zároveň není to nic úplně extrémně zajímavého. Tenhle ten bonus dělá dohromady 10 expů. Pokud se trefíte, když je kruh o něco menší, ale ještě neúplně prťavej, tak dostanete bonus Great, což je 50 expů. No a když se trefíte do kroužičku, který je úplně prťavej, tak dostanete Excellent, což je 100 expů. K tomu ještě můžete hodit pokéball tak nějak zatočeně, zkrátka jezdíte kolem dokola prstem, hodíte ten pokéball do strany, on letí tak nějak prostě obloukem a tomu se říká curveball, jo? Když trefíte curveball, tak dostanete 10 expů. Ale tenhle ten bonus za curveball se vlastně odečítá nebo prostě se přebíjí jakýmkoliv jiným bonusem. Čili když trefíte ku příkladu excellent, čili dostanete 100 expový bonus, čili když trefíte ku příkladu excellent, což je ten 100 expový bonus, a zároveň je to curveball, nedostanete plus 110 expů, ale jenom 100. Zkrátka ten větší bonus vám přebije ten menší. Vyplatí se teda házet na Pokémony curveball? No, já jsem tak nějak s tím hodně experimentoval a připadá mi, že když je hodně daleko ten Pokémon, což znamená, že je v podstatě fakt malej a musíte házet ty Pokéboly prostě fakt daleko, tak se to tak nějak vyplatí, protože s tím lítají o něco dál. Ale dohromady myslím, že to je čistě podle osobních preferencí, jak se vám líp hází, jak se vám líp chytá a to je hádám všechno, na čem záleží. Pohodě, takže jste pochytali nějaký Pokémony a teď hádám chcete vytrénovat. Nope, nedělejte to. Opravdu se to v žádném případě nevyplatí. Pokémoni se trénují pomocí toho Candy a Dustu. To jsou dva zdroje, které využíváte, abyste učinili své Pokémony silnější. Oba tyhle ty zdroje získáte tak, že budete chytat divoký Pokémony, že jo? Za každého chyceného dostanete zhruba 100 toho Dustu, mám pocit, a nějaký 3 Candy. A další tyhle cukrátko dostanete, když toho Pokémona odešlete profesorovi, který jsem opět zapomněl, jak se jmenuje, přestože jsem to před asi minutou čet na internetu. Willow, to je ono, profesorovi Willowovi. No a ze začátku stojí vytrénování Pokémona o jeden stupeň vejš, nějaký jedno cukrátko a třeba 600, 800 nebo 1000 toho Dustu.
a opravdu se to nevyplatí dělat. Proč ne? No, je to naprosto jednoduchý, protože s tím, jak vy, jakožto trenér, máte vyšší a vyšší level, budete potkávat silnější a silnější Pokémony, což znamená, že budou mít zkrátka víc CP. Čili zatímco na levelu 1 můžete potkat třeba Pidgeyho, který má 10 CP, tak na levelu 17 potkáte běžně Pidgeyho, který bude mít třeba 240 CP. A podle veškerých dostupných informací, který dala kompletně celá komunita na Redditu a různých jiných fórech dohromady, se dá skoro na 100% říct, že potenciál Pokémona, čili prostě jeho maximální CP, kterých může dosáhnout na maximálním levelu, je vždycky stejný. Čili je úplně jedno, jestli ho vytrénujete vy, nebo jestli ho chytíte už silnějšího, a zároveň podle všeho je i jedno, pokud chytíte jeho první vývojovou fázi, čili třeba chytíte Pidgeyho, nebo chytíte Pidgeota, případně to je jedno prostě. Ať chytíte cokoliv, ty maximální CP budou vždycky stejný pro konkrétní druh Pokémona, jakože každý Pidgey bude mít ve finální vývojové fázi na maximálním levelu stejně CP a tak dál, prostě doufám, že tomu rozumíte. Tím pádem je celkem logický, že se zkrátka vyplatí čekat se všema tadyhle s těma zdrojema, se vším dustem, se všema cukrátkama, až prostě chytíte nějaký pořádný Pokémony, který budou tak nějak battle ready, nebo jak to říct. Samozřejmě ale možný, že kolem sebe máte nějaký gymy a chcete si něco třeba vyvinout rovnou, protože víte, že kolem vás jsou samý slaboši, který můžete jednoduše porazit, chcete ten gym dobít, abyste získali nějaký ten bonus, že abyste dostali svých 10 zlaťáků a 500 dustu, což člověk dostane, když má Pokémona 24 hodin, nebo prostě co dostanete, když máte Pokémona nějakou dobu v gymu. Jo, to můžete v klidu, ale fakt počkejte si aspoň na nějaký level 10 a až budete na nějakým takovýmhle levelu, tak si vyviňte třeba jednoho z Pokémonů, který se objevují běžně ve vašem okolí, obvykle to bývá nějaký Pidgey, Drowsy, Spearow, Beedle, Caterpie, prostě takový ty neúplně vzácný druhy. Osobně neplýtval bych nějak moc zdrojů ani na Pidgeyho, ani na nějaký Rattaty, Beedly, protože ten jejich potenciál opravdu není moc velký, ani ty Drowsyové na tom nejsou moc dobře, můj Hypno má teďkon nějakých 1018 CP, zatímco Lapras, který se mi před chvilkou vylíh z vajíčka, má 1500. Jako, tady prostě nemá úplně význam plejtvat na tyhle ty běžný druhy tím candy, obzvlášť ne tím dustem, protože zkrátka jejich potenciální CP nikdy nejsou tak velký, jako má třeba Lapras, Squirtle nebo Ghastly a tak podobně, zkrátka ve hře jsou silnější a slabší Pokémoni. Hádám, že když jsme mluvili o tom dustu a cukrátkách, evolucích a power levelování a podobných věcech, tak si můžeme něco říct i o tom, jak vlastně nejrychlejším způsobem vylevlovat vás jakožto trenéra. Což jak hádám jste pochopili z minulého typu, se vám bude dost hodit, pokud chcete chytat silný Pokémony. No, že jak to udělat? Je to absolutně jednoduchý. Na nějakých levelech dostáváte nějaký odměny a jednou z těch odměn je i Lucky Egg. Tuším, že ho dostanete na levelu 10, nevím, to je jedno, dám sem tabulku s odměnama pro všechny levely. A tím pádem si budete moct pořádně prohlídnout, co vlastně na kterém levelu dostanete. No, a Lucky Egg je úžasný item, který vám dává dvojnásobný XP po dobu 30 minut. No a 30 minut je poměrně dlouhá doba na to vyvinout spoustu Pokémonů. Jo, přesně tak, Lucky Egg zdvojuje XP i za vyvinutí Pokémona, což samo o sobě je 500 XPů. Čili s Lucky Eggem je to 1000 XPů, a pokud ještě nemáte toho Pokémona v databázi, dostanete dalších 500 za registrování do Pokédexu, což znamená 2000 expů za jednu evoluci Pokémona do prostě něčeho, co ještě nemáte registrovaný. Což se upřímně nestává tak často. Ale i když evolvujete třeba, já nevím, 5, 6, 10 výdlů, tak dostanete za každýho 1000 expů, což už se kurva vyplatí. Čili upřímně vám fakt radím, schovejte si všechny tyhle ty nízký evoluce do toho levelu 10 a potom, jakmile dostanete Lucky Egg, tak je prostě vyviňte všechny najednou na nějaký obří evoluční party a dostanete za to třeba celý level nebo i dva.
a to se kurva vyplatí. Tohle to samozřejmě můžete dělat pořád dokola, vlastně vždycky kolem sebe budete mít nějaký trapný pokémony, že jo, nějaký zubety ku příkladu, nebo já nevím, nějaký podobný odpad, který budete moct hromadně vyvinout a vzhledem k tomu, že peníze se dají získat i jinak než tím, že zaplatíte reálný peníze, ale dají se získat ku příkladu tím, že máte pokémona v gymu, nebo ku příkladu tímhle konkrétně způsobem se dá ještě získat, kromě toho, že zaplatíte reálný cash, tak tadyhle z Lucky Egg si můžete vždycky jednou za čas nějakým způsobem pořídit, nebo ho dostanete jako odměnu nebo něco podobného. A musím říct, tohle je opravdu způsob, díky kterému vylevelujete sami sebe prostě jakožto trenéra, o level minimálně někdy o dva, je to absolutně šílený power gaming a opravdu vám doporučuji tenhle ten trik provést. OK, teď si promluvíme chvilku o vajíčkách. Samozřejmě pravděpodobně vás zajímá, co přesně se z kterých vajíček vyvíjí a to si taky povíme, ale nejdřív bych si dovolil dát vám takovej svůj soukromý tip, který možná není úplně to nejlepší, nebo já nevím, ale slyšel jsem to od víc lidí, že to takhle dělají, čili si myslím, že to má nějaký význam a to je, jakým způsobem používat váš nekonečný inkubátor, když máte i nějaký další inkubátory, který se spotřebují po třech použitích. No a já osobně to dělám tím způsobem, že vlastně v tom nekonečném inkubátoru inkubuju vždycky vejce, které jsou na 2 kilometry a v těch na málo použití inkubuju ty větší, vlastně 10 kilometrů ideálně, anebo 5, když žádný jiný nemám. Samozřejmě někdy se stane, že mám jenom vejce na 5 kilometrů, tím pádem ho musím použít jak nekonečný, tak ty na 3 použití prostě na tyhle ty konkrétní vejce, ale jako, jo. Život není peříčko, občas se ho stanou takovýhle hrozivý věci. No, pojď, a teď už je čas si tak nějak říct, co se z těch vajíček vlastně může vylíhnout, že jo? Takže myslím, že nejlepší způsob je, když sem hodím prostě tabulku místo mýho debilního ksichtu a do toho vám přečtu, co to vlastně jako se z nich může vylíhnout, abych něco říkal, abych vás nenutil jenom se dívat na nudnou tabulku. Takže, 2-kilometrový vajíčka můžou obsahovat Bulbasaura, Charmandra, Squirtla, Caterpie, Weedla, Pidgeot, Rattatu, Spearow a Pikachu, Clefairy, Jigglypuffa, Zubeta, Geoduda a nebo všemi oblíbeného skvělého Magikarpa. 5-kilometrová vajíčka můžou obsahovat Ekense, Sinchrua, Nidorana holku, Nidorana kluka, Vulpixe, Odishe, Parase, Venonata, Diglettha, Meowth, Psyduck, Mankey, Growlithe, Poliwaga, Abru, Machopa, Bellsprouta, Tentacula, Ponyta, Slowpoke, Magnemite, Farfetch'da, Dodua, Seela, Grimera, Sheldra, Castleho, Drowsyho, Krabbeho, Voltorba, Exeggutora, Cubona, pane bože, to je hodně Pokémonů, Lickitanga, Koffiga, Rhyhorna, Tangelu, Kangashana, Horsea, Goldeen, Staryu, Taurose a nebo Porygona. 10-kilometrový vajíčka obsahují primárně takový ty jednoevoluční pokémony, čili Onix, Hitmonlee, Hitmonchan, Chansey, Mr. Mime, Scyther, Jinx, Electabuzz, Magmar, Pinsir, Lapras, Eevee, Omanyte, Kabuto, Aerodactyl, Snorlax a nebo Dratini. Čili tak nějak z tohle z toho jasně vidíte, že 10-kilometrový vajíčka obsahují v podstatě ty nejvzácnější, nejcennější pokémony, ale zase není tu žádný důvod nevylíhnout, jo, i ty ostatní, protože i když už toho Pokémona třeba máte, tak k němu tady dostanete tunu toho candy, cukrátek, zkrátka, čili prostě se to vyplatí a navíc co jiného s těma vajíčkama budete dělat, omeletu si z nich asi neuděláte, že jo. Pohodě, takže teď se přesuneme k něčemu, co hádám zajímá úplně všechny a to sice Gym Battles, nebo zkrátka boje odznaky, nebo tady to nejsou boje odznaky, ale boje o ty stadiony, že jo. Když máte Pokémona ve stadionu, dostáváte každý den za to 10 goldů a 500 dustů, čili je evidentní, že mít Pokémona v gymu se prostě kurva vyplatí. A jak ho tam dostat? No, je to absolutně jednoduchý. Pokud gym patří vašemu týmu, čili v mém případě týmu Mystic, ve vašem případě pravděpodobně týmu Mystic anebo Valor, případně je tu nějaká drobná šance, že jste v týmu Instinct, ale nevím, z nějakého důvodu tam nejsou vůbec žádný lidi. Asi to má něco společného se všema těma memama o tom, jak jsou všichni z Instinctu debilní. Ale to je jedno. Každopádně, když gym patří vašemu týmu, můžete do něj Pokémona prostě a jednoduše přidat, pokud v něm je teda místo, že jo? Kolik je v gymu míst, určuje jeho level. Pokud máte gym na levelu 2, můžou v něm být dva trenéři, každý z nich s jedním Pokémonem, čili
jednoduchá matika, že jo? Pokud je gym na levelu 4, tak 4 trenéři, každý z nich s jedním Pokémonem, čili 4 trenéři, 4 Pokémoni, jednoduchý. Zvýšit level gymu můžete, pokud jste ze stejného týmu, když k němu přijdete a budete zkrátka pořád dokola porážet, tak pokaždý, když je porazíte, tak tomu gymu o něco stoupne prestiž, nahoře můžete vidět tak nějak XP level toho gymu, čili myslím, že od 4000 prostě vždycky dostane ten gym další level. Takže jako pokud máte nějakou volnou hodinku až dvě, můžete u toho gymu prostě stát a porážet toho trenéra, co tam je, tak dlouho, až zvýšíte gymu level a potom si tam přihodíte dalšího Pokémona. No, pokud gym není vašeho týmu, musíte o něj bojovat. Souboj probíhá tak, že váš Pokémon má vlastně dva různý pohyby, nebo jak to říct, dva různý útoky. Jeden je takový rychlej, standardní, ten se provádí tak, že zkrátka klikáte na vašeho Pokémona. Druhej je silnější a musí se nabít používáním toho prvního. Když se podíváte do levýho horního rohu, můžete vidět, jak tam nabíhá takovej bar, je jich tam několik, nebo teda... U některých útoků je jich tam několik, u některých je tam jenom jeden. A jakmile je jeden z těch barů nabitej, tak zkrátka podržíte prst na vašem Pokémonovi a on provede ten silnější útok. Kromě toho můžete ještě dodžovat nepřátelský útoky. A podle toho, co jsem slyšel, tak není vhodný dodžovat přesně na animaci kvůli hroznému delay na serverech, pingu a všem těmhle s těm dalším věcem, ale existuje tu jeden indikátor, kdy se dá dodžnout nepřátelský útok, a to sice takovej žlutý záblesk, který se objeví chvilku před tím, prostě než máte dodžnout, čili když se budete dívat tak nějak dolů na displej a budete dost rychlí, tak podle toho hádám můžete celkem úspěšně dodžnout většinu útoků. Zase na druhou stranu, pravděpodobně nikdy nebudete schopný porazit Pokémona, co má výrazně vyšší CP než vy, přes, i když budete mít třeba výhodu typu nebo jiný věci, zase výrazně větší, třeba 200 možná, ale víc než 500, to už bych myslel, že jako to asi nikdo nezvládne, i když nevím, nejsem žádný pokémonský progamer, že jo, možná, že vy budete právě ten trenér, který zvládne porazit o 500 CP vyšší Pokémony, kdo ví. Co se týká toho, kolik Pokémonů můžete vzít, tak nejsem si tady úplně jistý, já mám pocit, že jakmile gym na třetím levelu, můžete si tam vzít 6 Pokémonů, standardní partu, a dokud je gym na prvním nebo druhém, musíte mít s sebou jenom jednoho, ale možná to tak není, nevím, tadyhle si nejsem úplně jistý. Pokud uvidíte nějaký gym, co bude na šíleném levelu, viděl jsem nějaký gym na levelu 13, kde bylo fakt mrtě Pokémonů a královal tomu Gyarados, který měl CP asi 1400, čili to je docela boříšek, tak na podobný gymy se můžete gangnout tak nějak ve více lidech, samozřejmě z vašeho nebo z jednoho týmu, jo? Čili když přijdete třeba v 5 lidech, tým Valor prostě, naběhnete na nějaký spot, kde je gym, tak můžete všichni dát boj ve stejnou chvíli a pokud ten gym zvládnete porazit v těch 5 lidech, tak se to prostě normálně počítá, že jo, gym potom zešedne a jeden z vás do něj bude moct dosadit svého Pokémona, ty ostatní pravděpodobně taky, nebo prostě vzhledem k tomu, že vás tam bude tolik, můžete potom jednoduše zvýšit prestiž a dosadit se tam Pokémony všichni, prostě easy peasy. Mimochodem to, že proti trenérovi v gymu bojuje někdo s váma, poznáte normálně v té battle aréně, nebo jak tomu říct, kde vlastně uvidíte Pokémona, se kterým on bojuje tam vzadu takovýho maličkýho, neuvidíte, jak se nějak hejbe a dělá ty svoje útoky nebo nic podobného. Ale uvidíte ho tam. Myslím, že závěrem bych vám měl ještě tak nějak říct, že ne, není možný ovládnout celý svět, mít všechny gymy jenom pro sebe, můžete mít v gymech maximálně 10 Pokémonů, upřímně není to nic snadného, mně se povedlo mít tam nějakých 6 a to bylo někde na vesnici v zásadě, kde skoro nikdo ty Pokémony nehrál a stejně mi je po 2 dnech všechny jako vybili, čili nepočítal bych s tím, že si udržíte ty Pokémony v gymech nějak extrémně dlouho. Čili opět je tu jedna věc, kterou se tak nějak vyplatí udělat. Když se kouknete do shopu, máte tam vlastně timer, po kterém si vždycky můžete vyzvednout ty odměny. No a pokud ten timer zrovna bude končit, nebo prostě bude po něm, bylo to, jako bude to tak, že dneska jste si ještě žádný odměny nevyzvedli, tak v tu chvíli můžete prostě jít, dobít gym nebo dva a okamžitě si ty odměny vyzvednout a nemusíte v nich, v tom gymu mít Pokémony ani hodinu, čili to je docela dobrý trik.
Poslední věc, co vám chci říct a dala by se označit za tip k hraní téhleté hry, je, že tady je Power Saving mod, když půjdete do nastavení, tak ten mě osobně tu hru vždycky zasekne, když ho použiju. Na druhou stranu jednou určitě bude fungovat a nějakou dobu mi i fungoval. A když ho můžete mít za play, tak v podstatě stačí takhle otočit telefon, zčernávám display, jak to můžete vidět tady vedle. A díky tomu to žere podstatně míň baterky. Na druhou stranu stejně myslím, že se člověk úplně nevyhne tomu nosit sebou externí nabíječku nebo powerbanku, ale co se dá dělat. Fajn, teďka ještě pár takových náhodných myšlenek, který bych na vás chtěl tak nějak hodit. Existuje stránka, na který můžete navrhnout určitý lokace na Pokéstopy a Jimmy. Bohužel Nanitic momentálně nepřijímá žádný návrhy, čili je to tak nějak na hovno tip, ale stejně vám ho dám. Ale prostě pokud žijete někde mimo Prahu, já jsem byl mimo Prahu s touhletou hrou a můžu říct, většina tak nějak menších měst nebo vesnice většinou obsahují jako úplný hovno, nejsou tam ani Pokéstopy, ani Jimmy. A v menších městech je to většinou celkem málo, jako je fakt, že každý Pokéstop se během 5 minut nějak zhruba refreshne, čili člověk může prostě jenom sedět na nějaký jedný lokaci a pořád dokola spamovat jeden Pokéstop, ale to není zrovna ta velká zábava, kterou by od téhle hry člověk čekal, že jo? Větší problém je i to, že Pokémoni se obvykle objevují hlavně na místech, kde je hodně Pokéstopů, tím pádem. Čili tohle řešení stejně tak úplně nefunguje, že jo? Protože prostě když kolem sebe nemáte dost Pokéstopů, tak kurva nemůžete chytat žádný Pokémony, všechno je v prdeli, že jo? Život na hovno. Takže si zkrátka dejte pozor na to, až zase spustí tenhle ten systém a dovolej lidem, aby jim navrhovali další lokace a udělejte to, pokud žijete v místě, kde prostě kolem vás není dost podobných věcí. A teď dvě věci, které jsou už tak nějak úplně mimo mísu. První je, existují aplikace, které darují peníze na charitu za každý krok, který za den ujdete. Tadyhle vám hodím prostě jejich jména, myslím, že to je jednodušší, než abych je říkal, protože někdo mě poslouchá, dávám odkaz do popisu tohle z toho videa, čili můžete jít jenom dolů kliknout a pohodlně si tyhle ty věcičky stáhnout. Je to celkem cool shit, jak přispět na dobrou věc, aniž byste museli něco opravdu přispět, což je věc, která se prostě hodí. No a poslední bod tady toho videa je, nebuďte kurva kreténi a dívejte se kolem sebe, když tuhle tu hru hrajete. Už spoustu lidí srazilo auto, nebo nějaký typek nabořil do stojícího policejního auta, ano, to je obzvlášť debilní. Takže prosím vás, sledujte trochu okolí, když budete hrát tuhle tu hru, nerad bych přišel o své odběratele takhle retardovaným způsobem. Což vede k tomu, že byste měli odebírat tenhle ten kanál, pokud to ještě neděláte. A samozřejmě existuje tu věc, která se jmenuje like, věc, která se jmenuje dislike. Podle vašeho názoru byste měli přidělit příslušné palce a tak podobně. Díky za sledování a někdy příště.